Dobrý den, vítám vás v rodinném hotelu Krásná vyhlídka, který se nachází na východní straně hory Javorník a je pověstný svým krásným výhledem do krajiny. V současné době hotel nabízí 33 lůžek rozdělených do 9 pokojů. Sami si potrpíme na dobrou a čerstvou stravu bez konzervantů, to samé poskytujeme i našim hostům. V hotelu je prostorný sál, skýtající mnoho variant využití. Obec Javorník je ideálním výchozím bodem pro turistiku. Nabízí například hrad Kašper, Královský kámen, rozhlednu na Javorníku nebo nově zrekonstruovanou kapličku svatého Antonína. Přijďte k nám načerpat energii, jste srdečně zváni.